V dnešním videu se zaměřím na velmi zajímavé téma, a to je téma umělá inteligence. Umělá inteligence je obrovské téma současnosti, je to něco, co mění svět, jak jsme ho znali, začala nám postupně pronikat do nejrůznějších oblastí lidského života, pronikla nám samozřejmě do technologií, ale třeba i do medicíny, do kultury, do vzdělávání, takže je to něco, s čím je potřeba počítat, něco, čemu je potřeba se přizpůsobit a naučit se efektivním a bezpečným způsobem s touto technologií pracovat. Ve veřejném prostoru se o umělé inteligenci často mluví v takových extrémních protikladech. Jeden ten protiklad je protiklad, že umělá inteligence nám prostě přináší prosperitu, že nám zajistí skvělou budoucnost, jo, lidstva, skvělé fungování, zajistí, aby všechno bylo skvělé, úžasné, prostě je to něco super pozitivního. Ale proti tomu existuje i protipol, že umělá inteligence nám přináší katastrofu, že způsobí nějaké velké jako civilizační problémy, že například díky tomu dojde k úpadku člověka, jeho znalostí, jeho prostě dovedností, že třeba postupně umělá inteligence převezme kontrolu nad lidstvem a podobně. Často je tam taková ta inspirace filmy typu Terminátor a podobně. Takže to jsou protipóly, jo? To jsou prostě dva protipóly, ale pokud budeme o umělé inteligence uvažovat víc realisticky, tak si musíme uvědomit, že určitě nějakým způsobem umělá inteligence svět promění a to se děje už teďka. Už v tuto chvíli tady mnoho let umělá inteligence je, jenom jsme ji trochu přehlíželi, nebo jsme ji nedávali dostatečný důraz, ale je tady s námi už nějakou dobu, takže promění 100% ten svět a promění ho jak v pozitivním, tak v negativním. Její dopad bude jak pozitivní, tak i negativní. Ten negativní dopad bude třeba spočívat v tom, že některé profese prostě zmizí, zaniknou, budou třeba nahrazeny jinými profesemi, jo? Že někteří lidé třeba nebudou už moci dělat tu práci tak, jak byli léta zvyklí a budou muset úplně proměnit svůj způsob fungování. Promění se třeba školství, jo? Protože umělá inteligence skutečně ovlivňuje, už teď ovlivňuje školství a podobně. Takže ty vlivy budou jak ty pozitivní, tak ty negativní a my jako lidé se prostě musíme nějak přizpůsobit, musíme se přizpůsobit té nové situaci a musíme se naučit efektivně s touto technologií pracovat. Co chci připomenout, umělá inteligence nevznikla ze dne na den. Určitě to není tak, že by v roce 2022 najednou naskočila umělá inteligence, jo, najednou se objevil GPT a najednou se objevil Midjourney a podobné nástroje. Umělá inteligence se vyvíjí více jak 70 let. Jo. V podstatě takové ty první pokusy vůbec se zabývat tímhle tématem a definovat termín AI se objevily už v 50. 60. letech minulého století. Jo. První chatboti se objevily v 70. letech. Jo. Máme tady třeba robotického psa z roku 1999, možná ho znáte, AIBO od Sony. Někteří z vás znají Rumbu, to se objevila 2002, což je robotický vysavač, který taky využívá umělou inteligenci a strojové učení. Možná používáte Siri, která vznikla v roce 2011, chytrý asistent Apple, jo, který máte integrovaný v mobilním telefonu nebo v nějakém domácím zařízení, který nám napovídá. V podobném duchu o rok později se objevil Google Now, ze kterého vznikl potom Google Assistant, kterého používáme teďka, případně třeba Alexa, možná znáte Sophie, to je takový ten humanoidní robot, který byl představený v roce 2016, taky využívá prvky umělé inteligence. Řada z vás třeba používá DeepL, jo, což je jako nástroj na překládání textu, který používá umělou inteligenci a ten vznikl už v roce 2017, je tam nějaký vývoj. No a i ten model GPT, který jsme se naučili používat a který řada z nás si oskoušela, vyzkoušela, tak i ten nevznikl loni, ale vyvíjel se nějakou dobu. Ta první verze vznikla už v roce 2020, jo, takže to, co my teď vidíme, je nějaká verze 3, 3,5, za kterou bude verze prostě 4, takže je to skutečně otázka kontinuálního vývoje. Ty technologie se vyvíjí, postupně se vymýšlí, propracovávají, trénují, jo, takže není to něco, co by doopravdy lusknutím prstu se tady nějak objevilo najednou z ničeho nic, ale je to něco, co prošlo dlouhou vývojovou cestou. Tak, když se podíváme teď na umělou inteligenci kolem nás, abychom si uměli představit, kde všude se vlastně s tou AI setkáváme, tak krásným příkladem jsou třeba autonomní vozidla. Jo, autonomní vozidla, chytrá auta, to jsou auta, která nepotřebují řidiče, která jsou vybavena různými senzory, které sledují
pohyb před tím vozidlem, za vozidlem, sledují dopravní předpisy, značky, semafory, bezpečnost, neustále monitorují, jestli je všechno bezpečné, rychlost vozidel a podobně. A to je třeba způsob, jak efektivně využít nějakou umělou inteligenci v rámci mobility, v rámci nějakého transportování lidí a podobně. V tuto chvíli je to docela přísně jako regulováno, každopádně tato technologie existuje, testuje se, používá se lokálně většinou, jo, a jenom otázkou času, než se dostane k široké veřejnosti a než bude moci široká veřejnost používat autonomní vozidla. Jo. Další příklad jsou tedy chytří asistenti. Ty máme ve svých mobilních telefonech, ty máme třeba v domácnostech, v řadě domácností, já nevím, třeba Siri nebo Google Assistant nebo Alexa, tak třeba regulují světla, jo, vypínají, zapínají, regulují spotřebiče a podobně. Takže je to něco, co opět máme v domácnostech, používáme to, často si to ani neuvědomujeme. Bezpečnost. Pokud používáte třeba mobilní telefon, máte zabezpečení pomocí detekce obličeje, technologie Face It nebo Face ID, tak to je technologie, která právě používá umělou inteligenci, jo, která vás rozpozná, vyhodnotí, jestli jste to vy, jo, odemkne vám ten telefon, odemkne vám to zařízení a podobně. Samozřejmě používají si i bezpečnostní kamery, které obsahují jako programy využívající umělou inteligenci, které třeba umožňují detekovat obličeje v davu, jo? Což se může i zneužít, že, v rámci třeba totalitních systémů, ale dokáže to rozpoznat váš obličej, dokáže to rozpoznat vaše pohlaví, rozpoznat to vaši náladu. V případě se chytré kamery používají třeba k rozpoznávání SPZ-ek. Jedete po dálnici, kamera si načte vaši SPZ-ku, zjistí, kdo jste, a zjistí, že jste třeba jeli rychle a pošle vám automaticky pokutu, bez zásahu člověka. Jo. Takže tady máme další ukázku toho, že ta technologie tady s námi je, jo. Je tady přítomna už mnoho let, jenom jsme ji třeba nevnímali jako nějakou umělou inteligenci, nebo strojové učení, nebo neurální síť, nebo něco podobného. Lékařství, to je velmi silný obor, ve kterém se do budoucna bude masově rozvíjet umělá inteligence v rámci diagnostiky. Protože umělá inteligence umí velmi dobře diagnostikovat, příklad jsou třeba rentgenové snímky. Lékař, který se dívá na rentgenový snímek, tak on má nějakou zkušenost. On třeba těch snímků viděl 1000, nebo 5000, nebo třeba 10 000. Jo. Ale umělá inteligence je schopna naučit se rozpoznávat třeba v databázi milionu rentgenových snímků a je tedy velmi přesná, jo, je velmi jako citlivá. Má vysokou úspěšnost třeba rozpoznání nějakého problému člověka. Jo? Takže 100% je tady obrovský potenciál nasazení umělé inteligence a strojového učení v rámci lékařství. Jo? Potom třeba samozřejmě chatboti. O chatboti se běžně používají na internetu. Sociální sítě a jejich algoritmy zase používají nějaké prvky umělé inteligence. Jo? Nebo tady máme ty překlady textů, máme tady ten systém jako DeepL a další, které využívají umělou inteligenci k vylepšování kvality překladu. No ale to, co jsme si, to, čeho jsme si všimli v posledním roce asi nejvíc, jsou různé formy umělé inteligence, různé modely umělé inteligence, které jsou zaměřené na generování obsahu. Jinými slovy, my si pomocí toho nástroje můžeme vytvořit něco nového. Takže už to není jenom o tom, že by to četlo a analyzovalo a podobně, ale už to dokáže něco tvořit, něco nového, zajímavého, funguje to doopravdy kreativně. Jo? Je to něco, co nám může pomoci s tvorbou třeba textu. Nebo něco podobného. No a máme vlastně tři takové druhy té umělé inteligence základní, které jsou postaveny na generování obsahu. Je to jednak druh umělé inteligence zaměřený na text, na práci s jazykem, na práci s přirozeným jazykem, třeba i na interakci mezi člověkem a strojem. A to jsou právě ty oblíbené GPT-3 nebo ChatGPT nebo třeba i Bing. Jo? Jsou tyto nástroje, které mají v sobě integrovanou technologii umožňující generování textu a interakci. Potom tu máme nástroje zaměřené na generování grafiky. Jo? Možná znáte Midjourney, nebo znáte Stable Diffusion, nebo znáte DALL-E, což jsou nástroje, které umí vygenerovat obrázky na přání. Vy napíšete, co chcete, a ono vám to vygeneruje obrázek, nebo vám to třeba vygeneruje fotografii. A tady se nabízí otázka, jak to třeba ovlivní fotobanky. My vlastně platíme fotobankám, abychom mohli používat třeba jejich skvělé obrázky, skvělé fotky, třeba fotky zvířat, makrosnímky, podobné věci. No a teď si představte, že vy to nebudete muset jako používat a kupovat z těch fotobank, protože si dokážete ty obrázky za minimální peníze, případně zcela zadarmo, vygenerovat. Jo? Takže dokážete si vygenerovat třeba
kočku, psa, který bude super realistický, že nerozpoznáte, že to nebylo vyfoceno, ale přesto to bude vytvořeno a bude vám to k dispozici. Jo? Takže toto je další oblast, to určitě tím pádem zasáhne umělá inteligence i do oblasti umění, do kreativních profesí, jo? Které jsou postaveny na vytváření nějakého nového obsahu. No a nesmíme zapomenout i na větev hudební, takže umělá inteligence dokáže generovat samozřejmě i hudební obsah, hudbu, tady doporučuji, pokud jste to ještě neudělali, zkuste si vyzkoušet ten nástroj SoundRaw, což je fakt ukázka toho, jak velmi jednoduše si můžete třeba vygenerovat krátké skladby, můžete měnit tempo, můžete měnit sekvence v těch skladbách, jo, všechno je to vytvořeno jako uměle, můžete si to upravovat a potom to samozřejmě můžete používat pod royalty free licencí. Takže určitě zkuste SoundRaw nebo iWu, to jsou takové dva známé portály, které využívají umělou inteligenci ke generování hudby, ke generování tohoto obsahu. Tak, já tady hodně používám slovo umělá inteligence, občas použiju slovo neurální síť, občas použiju slovo strojové učení. Pro potřeby tohoto videa prostě pod tím termínem umělá inteligence označím všechno, co je s tou umělou inteligencí spojeno, ale pro naše potřeby si vysvětlíme rozdíly, jaké jsou tedy rozdíly mezi těmi slovy. Slovo umělá inteligence, to je vlastně označení pro počítačovou vědu, která se zabývá schopností strojů, schopností počítačů, programů napodobovat lidské schopnosti, jako je třeba učení, jako je třeba řešení problémů, jako je třeba lidská kreativita, jako je třeba lidské plánování a podobně. Takže je to velmi široký termín, do kterého spadá strašně moc různých oblastí, strašně moc jako různých témat. Jo? Takže to velmi široké, to slovo umělá inteligence. Potom existuje slovo strojové učení, což je vlastně podmnožina té umělé inteligence a strojové učení to se zaměřuje na to, jak vlastně stroje s pomocí dat něco naučit a jak je naučit zlepšovat se. Jinými slovy, nejde jenom o to, že ten stroj se pomocí dat něco nového naučí, třeba něco rozpoznat, něco vyhodnotit a podobně, ale že se dokáže i zlepšovat, že my mu dokážeme říct, v čem dělá chybu, on je schopen se z těch chyb poučit a zlepšit se. Jo? A to je právě takzvané trénování, když se hovoří o tom, že vlastně trénujeme umělou inteligenci, aby něco uměla. Jo? Takže strojové učení, to je vlastně část umělé inteligence a zaměřuje se na to, jak vlastně naučit ten stroj, jak naučit ten počítač, jak naučit třeba nějaký software, učit se zdát a zároveň se zlepšovat. Jo? To zlepšování je velmi jako důležité, tím pádem je tam ten potenciál toho vývoje. Ta technologie se může vyvíjet, zlepšovat se pořád víc a víc. Jo? Podmnožinou toho strojového učení jsou neuronové sítě nebo taky neurální sítě, což je jenom jako způsob, je to jeden z modelů, jak se ten stroj může učit, jo? Který je postavený na napodobování fungování lidského mozku, jo? Kdy existuje systém umělých neuronů, které si předávají informace a vzájemně ty informace vyhodnocují, vždycky té informaci dají nějakou váhu a ta informace, která má největší váhu, je potom propuštěna do dalšího neuronu a takhle to prostě funguje složitě a postupně se tímto způsobem ten stroj učí pracovat s informacemi. Jo? Takže neuronová síť, to je vlastně poddruh strojového učení, což je poddruh umělé inteligence a neuronové sítě, ty jsou asi nejpopulárnější způsoby, jak se vlastně ty stroje současnosti mohou učit. Jo? Takže to je další termín. A pod tím slovem neuronové sítě je potom ještě schovaný další termín a to je deep learning, což už jsou konkrétní algoritmy, což už jsou konkrétní způsoby, pomocí kterých se ty systémy učí. Jo? Takže je to třeba nějaký programek, který učí natrénovat umělou inteligenci na rozpoznávání třeba obrázku, nebo na rozpoznání zvuku, nebo na rozpoznání něčeho, nějaké vlastnosti, nějaké charakteristiky, třeba barvy. Jo? Takže deep learning, neboli hloubkové učení, to už jsou vlastně konkrétní programy, konkrétní ukázky toho, jak se vlastně ta síť učí. Mohou být postaveny na supervizi, neboli pracují s člověkem, takže člověk rozhoduje, jestli ten stroj postupuje správně. Jo? On říká, na tomhle obrázku je kočka, na tomhle obrázku je myš, na tomhle obrázku je červená barva. Jo? Takže může to trénování probíhat pod dozorem člověka, ale existuje celá řada algoritmů deep learningu, které v podstatě fungují bez člověka, jo? Které se učí autonomně, nezávisle na člověku. Jo? Takže takhle to funguje. Ale pro potřeby tohoto videa všechny ty termíny spojím jako do jednoho, jo, do tématu umělá inteligence a budu libovolně mezi těmi termíny přepínat. A teď si pojďme vysvětlit, jak vlastně funguje takové strojové učení. Jak se vlastně ten stroj učí, protože my když uvažujeme o umělé inteligenci, tak vlastně uvažujeme o tom, že ona nějak přemýšlí, ona nějak funguje, ona nějak pracuje, tak pojďme se podívat na to, jak vlastně pracuje, jak to celé funguje. První, co je potřeba říct, umělá inteligence, tady to strojové učení by vůbec nefungovalo, kdyby nemělo data.
A ta data tvoří člověk, jo? Takže na začátku všeho jsou data. Představte si, data jsou třeba obrázky, jsou to třeba fotky, jo? Jsou to třeba texty, je to grafika, jsou to jakékoliv informace, které můžeme tomu počítači nabídnout. Jo? Takže první fáze toho jeho učení je, že prostě máme nějaký data. Jo? Bez těch dat bude umělá inteligence hloupá, nebude umět vůbec nic, ale my prostě potřebujeme data, abychom ji něco naučili. Další, co musíme udělat v procesu toho učení, je, že ty data musíme té umělé inteligenci trošku natřídit, aby v nich byla pořádek, jo? Takže jí třeba vysvětlíme, tohle je zelená barva, tohle je červená barva, tohle je pejsek, tohle je třeba kočička, tohle je domeček, jo? Tohle je židlička, tak dále. Prostě ji naučíme nějaké takové základní rozstřídění těch dat, říká se tomu anotování dat, že vlastně my těm datům dáme nějakou vlastnost, nějakou charakteristiku a rozdělíme ty data do kategorií. A my vlastně chceme dosáhnout toho, že když potom tomu stroji, té umělé inteligenci, dáme nějakou novou informaci, dáme jí třeba fotku psa, kterou ale v životě ta inteligence neviděla, tak je schopna rozpoznat, jestli to pes je, anebo jestli to pes není. Jo? Takže ta další fáze je teda data, rozstřídění těch dat, anotování těch dat. Potom tu inteligenci začneme trénovat, to znamená, začneme ji učit, aby pochopila, že mezi těmi daty jsou nějaké vztahy, jo, že tam jsou nějaké korelace, že ty data jsou nějak propojené, nějak spolu souvisí, prostě dochází k trénování a ten model se něco naučí. Ten model se třeba naučí, co jsou to psy, co jsou to kočky, jo, podle těch obrázků, jo, podle charakteristik toho obrázku, podle nějakých vlastností. Jo. Takže se prostě ten model natrénuje, něco se naučí a výsledek potom je už ten samotný hotový model. A to je to, co funguje. To je to, čemu my dáváme požadavky a ono nám to vrací nějaké výsledky. Jo? Takže výsledkem toho natrénování je nějaký fungující model. No a ten model potom využijeme v běžném světě. Ten model potom můžeme integrovat třeba do webových stránek, můžeme ho integrovat do těch chytrých asistentů, ten model můžeme narvat prostě do toho auta, můžeme to narvat prostě do těch lékařských strojů, diagnostických a podobně. Jo? Takže výsledkem potom je už aplikace toho konkrétního modelu v praxi. Co je ale velký problém? Představte si, že na začátku té technologii dáme špatná data. Dáme jí třeba data, která nejsou relevantní, která jsou naprosto irrelevantní, která jsou minoritní, která vůbec neodpovídají realitě. Ta umělá inteligence se na špatných datech špatně natrénuje a potom nám dává špatné výsledky. Jo? A výsledek třeba může být to, že se ta umělá inteligence začne třeba chovat jako rasisticky, že bude třeba xenofobní, že bude prostě se chovat neadekvátně, že bude třeba násilnická, nebo bude třeba nějaká depresivní. Jo? Představte si, že byste tam dali jenom data ze sociálních sítí, veřejná data z profilů lidí na sociálních sítí, no to, bylo by to šílené, jo? Ona by nefungovala by správným způsobem, nedávala by jako relevantní odpovědi. Jinými slovy, ona se chová špatně tehdy, pokud jí dáte špatná data a špatně ji natrénujete, jo? A nebo když těch dat bude mít málo, když prostě nebude mít dostatek relevantních dat, aby dokázala tu danou věc posoudit, jo? Takže to je potřeba si uvědomit, všechno je to o tom, jaká data do toho dáme, jak jsou kvalitní a jak moc jich je, jo? Takže to je ono, takhle funguje strojové učení. Tak, co je potřeba připomenout, tím pádem jste to už asi pochopili, umělá inteligence, ona nemyslí jako člověk, jo? Někdy se také o ní hovoří, že to je vlastně jako mimozemská inteligence, protože ona nepoužívá myšlení lidské, ale používá myšlení, které je právě postaveno na analýze, na matematice, na matematickém vyhodnocování, na predikcích, jo? Na pravděpodobnosti, že to vlastně odhaduje, jaká je pravděpodobnost, že chcete slyšet právě tenhle výsledek, jo? Takže je to něco, co prostě stojí úplně na jiných principech, nemá to žádné prostě emoce, nemá to žádnou jako intuici, nic takového, jo? Ale my jsme schopni to nasimulovat pomocí dat, my jsme schopni pomocí matematiky do toho prostě vložit i trochu ty emoce, vložit tam tyhle informace, ale je to simulované, je to prostě něco, co stojí na nějaké pravděpodobnosti, na nějakém očekávaném výsledku a podobně, jo? A my vlastně dokonale nevíme, jak to funguje, to je docela problém, protože my jsme sice vytvořili nějaké algoritmy, nějak to jako trénujeme, ono to nějak funguje, ale úplně do detailu jako nevíme, jak přesně to funguje, jo? A samozřejmě teda platí ta zákonitost, čím více tomu dáme relevantních dat a natrénujeme to na relevantních datech, tím dojde k větší přesnosti té odpovědi, že dostaneme skutečně jako kvalitní a relevantní výsledky. Když tam těch dat dáme málo, tak prostě hrozí, že ty výsledky nebudou kvalitní a nebude to fungovat dobře. No a samozřejmě, čím méně bude relevantních dat, tím větší bude potom to výsledné zkreslení, neboli bias, říká se tomu bias umělé inteligence, jako bias, jo, a tím pádem se začne
začne ta umělá inteligence chovat třeba rasisticky, jo, a bude prostě sprostá, bude nadávat, bude agresivní, bude xenofobní, jo. Takže to všechno je opravdu o programování, o predikcích, o počítačích, o podobných věcech, o logice, nikoli o nějakých jako emocích, o něčem, co je přirozené pro člověka. My se teď zaměříme na ten nejznámější model umělé inteligence, což je model GPT-3 nebo GPT-3, což je vlastně technologie, která je zaměřena na generování přirozeného jazyka, která byla vyvinuta společností OpenAI. Můžeme si to představit tak, že tato technologie nám umožňuje generovat texty na přání. Jo? Chceme například zjistit nějakou informaci, chceme, aby to za nás napsalo nějaký článek, nějakou úvahu, nějakou esej, něco podobného, a ta technologie nám vyhoví a během několika vteřin nebo několika minut máme výsledek. V veřejnosti je tato technologie k dispozici pomocí dvou webových stránek. Jedna ta webová stránka je GPT Chat, což je vlastně stránka chat.openai.com, na které najdete takového inteligentního chatbota, který ale umí strašně moc věcí, umí generovat texty, umí odpovídat, vyhledávat informace, umí toho hrozně moc. A já sám třeba ještě používám stránku platform.openai.com/playground, kde si vlastně můžete s tou technologií hrát více podrobně. Můžete nastavovat její citlivost, můžete měnit jako jazykové modely. Prostě je to takové pro kutily, pro nadšence, takže určitě doporučuji, pokud jste nadšení do umělé inteligence, ještě jestli jste to neskoušeli, jste to, tak si zkuste otevřít playground, neboli hřiště. Ten playground je přístupný po registraci, takže udělejte si registraci na OpenAI a můžete si hrát na playgroundu. Takže určitě zajímavá věc. My se ale budeme bavit o tom, co je masově rozšířeno, takže se zaměříme na GPT chat a ukážeme si, jak to vlastně funguje a jak se to dá využít. Tak pojďme na to. Funguje to velmi jednoduše, prostě když otevřete stránky chatopenai.com, dole se vám objeví políčko, do kterého můžete zadávat požadavky. Já jsem třeba zadal požadavek, ať mě ten GPT vysvětlí, co je to demokracie. Tak, odeslal jsem požadavek, co je to demokracie, a okamžitě mám odpověď. Ta rychlost té odpovědi závisí na tom, jak moc je ta technologie v daný moment zatížená, kolik ji používá uživatelů, taky záleží na tom, jestli máte placený nebo neplacený přístup, protože ten placený přístup má jakoby přednost, jo, před těmi neplacenými uživateli. Každopádně to, co nám tady vzniklo, je konzistentní, srozumitelný text, jo, vidíme, je to logické, je to jednoduché, je to v češtině, je to srozumitelné, jo, takže určitě výsledek je fajn, jako dopadlo to dobře, odpověděla mi na otázku, co je to demokracie. Teď to můžeme napsat jako jiným složitějším způsobem, že můžeme třeba požádat tu umělou inteligenci, aby nám napsala článek o tom, proč je demokracie důležitá. Tak, takže napiš krátký článek o tom, proč je demokracie důležitá. Klikneme. A opět už to jede, a už nám tady vzniká text, jo. Proč je tu důležité, že v demokracii mají občané právo volit zástupce do vlády, parlamentu, mají možnost ovlivňovat politické směřování země a tak dále. Prostě vznikl článek, ten článek může být daleko delší, já jsem jenom tady pro tu ukázku vygeneroval jako pár odstavců, ať vidíte, že to funguje. Takže informativní texty to umí psát velmi dobře, jo, takže když potřebujete rychle nějaký informativní text, třeba novináři, rychle potřebujete honem něco sepsat, napsat, vyrobit, můžete to udělat. Podobně můžou uvažovat i žáci, dostanou za domácí úkol, prostě vytvořte mě esej, úvahu na nějaké téma, vytvoř referát na nějaké téma a podobně. Tady během několika vteřin máme výsledek, jo? Což samozřejmě může být i negativní, jo? Ale funguje to, vidíme, umí to, tuhletu věc to ovládá. Podíváme se dál. Vyjmenuj prezidenty České republiky. Tady už se ho ptám na nějakou faktickou znalost, to znamená zkouší, jestli má konkrétní znalost konkrétních lidí, konkrétních událostí, jo? Vyjmenuj prezidenty České republiky. Kliknu a okamžitě mám výsledek. Jo? Dneska zrovna je den, kdy jsme bez prezidenta, takže máme tady Václav Havel, Václav Klaus, Miloš Zeman, zítra by tam byl už jako Petr Pavel. Jo, každopádně umí to, zná to ty informace, podává nám to ty informace správně, takže určitě to dokáže vygenerovat fakticky správný výsledek. Další dotaz. Který z nich byl nejlepší? No tady už je to složitější, jo, protože tady už po něm chceme, aby to nějak posoudil, aby to nějak subjektivně posoudil, což třeba AI jako moc dělat nechce, jo, takže jako AI model se nemohu vyjádřit k tomu, který z prezidentů byl nejlepší, neboť takové hodnocení by bylo subjektivní a závislé na osobních názorech a na preferencích každého jednotlivce. A má pravdu.
pro každého z nás by byl nejlepší třeba někdo jiný, jo. Pro mě by to byl třeba Václav Havel, jo, pro někoho by to byl třeba Václav Klaus, pro někoho by to možná byl Miloš Zeman, nevím. Jo, ale každopádně na tohle nám AI jasnou odpověď nedá. Pojďme se podívat dál, pojďme se podívat, jestli by ten model šel třeba využít pro učitele, kteří chtějí třeba s žáky dělat nějaké aktivity zaměřené na demokracii. Zadal jsem AI jednoduchý úkol, vytvoř 5 úkolů pro žáky o demokracii. Podívejte se na to a začal mě doopravdy nabízet relevantní věci, jo, které se dají ve výuce zrealizovat. Vytvořte debatu, rozdělte třídu do dvou skupin, debatujte o demokracii, jo, a tak dál. Zkuste simulovat volby, podívejte se na historii demokracie, podívejte se na ústavu, požádejte, aby studenti si přečetli ústavu, vytvořili třeba plakát na to téma, vytvořili prezentaci jednoduchou, která vysvětlí, proč je ústava důležitá, jak funguje a tak dále. Případně ještě pátý úkol tam byl aktivismus, jo. Požádejte studenty, aby si zvolili fakt nějaké téma, které považují za důležité, a vytvořili kampaň pro podporu toho tématu, jo? Což taky patří k demokracii, jo? Aby se naučili třeba prezentovat své myšlenky a názory, snažili se získat podporu od ostatních studentů ve třídě a podobně. No tohle je super, to jsou prostě jako měkké dovednosti a určitě je to použitelné. Jinými slovy, tady máme kruce nástroj, který nám může pomoci třeba s tvorbou úkolů pro žáky, s plánováním výuky, jo? S promýšlením různých úkolů, cvičení. A my se samozřejmě můžeme té umělé inteligence doptávat dál, aby nám něco víc upřesnila, aby nám něco víc rozpracovala, aby nám to třeba i časově nějak naplánovala a podobně. A ona nám s tím může pomoci. Takže tady v tomto je to velmi silný nástroj, určitě doporučuji, kdo jste to ještě neskoušeli, vyzkoušejte si to, stojí to za to. Argumentace. Samozřejmě je zajímavé sledovat, jestli dokáže umělá inteligence argumentovat, jestli tady ten model to zvládne. Takže protože to téma, které jsem zvolil, je demokracie, tak jsem zadal té umělé inteligenci, aby zkusila uvést nějaké argumenty proti demokracii. Ne pro podporu, ale proti demokracii. Jo? Když se na to podíváme, na ty argumenty, tak oni jsou fakt logické, jsou srozumitelné a jsou funkční a jsou v pořádku. Jo? Takže nebezpečí většinové tyranie. Ano, většina rozhoduje o osudu menšiny. Je to tak. Neschopnost rychle jako reagovat. Ano, může být pomalejší v rozhodování, protože se hlasuje, protože jsou volby a tak dále. Voličská apatie. Ano, lidé prostě nechodí k volbám, že jo? K volbám třeba 40% populace prostě běžně jako nechodí. Korupce. Ano, s demokracií souvisí i korupce, i lobismus, všechno to tam jako je, jo? Nebo tam máme ještě nedostatek odborných znalostí. Ano, většina lidí skutečně nemá o složitých otázkách jako dostatek odborných znalostí, což může vést k tomu, že se potom budou špatně rozhodovat, špatně hlasovat. Jo. Takže co ten model vygeneroval, je v podstatě relevantní. Je to v pořádku, skutečně jsou to argumenty proti tomu demokratickému fungování. Jo, je to tak? Prostě je to tak. Ale je to dobře, jo, protože tím pádem s žáky můžeme trénovat i hledání argumentů, hledání protiargumentů, jo. Necháme třeba vytvořit tyhle argumenty a necháme žáky, aby vytvořili protiargumenty proti těmto argumentům umělé inteligence, jo. Takže funguje to, je to fakt smysluplné, je to použitelné, určitě doporučuji. Teď jsem zkusil ten stroj požádat, aby mě řekl, co je lepší. Jestli je lepší demokracie nebo totalita. Takže on si musí vybrat, on musí posoudit nějak relevantní jako informace a musí se nějak rozhodnout, jo? A v našem případě on nám prostě popsal, že skutečně demokracie a totalita jsou odlišné systémy vlády, že demokracie ta více jako respektuje ty individuální práva a svobodu, totalita je založena na diktatuře a tak dále, ale podle něj, když to posoudil jak tu demokracii, tak tu totalitu, tak demokracie je lepší než totalita, protože umožňuje lidem svobodně rozhodovat o své budoucnosti, respektuje individuální práva svobody a zajišťuje větší stabilitu a mír ve společnosti. Jo? Takže umí to, skutečně to umí i rozhodovat se, vybírat na základě nějakých informací, ale pozor, vždycky záleží na tom, jak je to naučeno, jak je to natrénováno a na jakých datech je to natrénováno. Není problém zmanipulovat prostě umělou inteligenci jako daty, takže bude generovat úplně opačné výsledky a bude říkat, že totalita je jako daleko lepší, protože je rychlá, protože je prostě efektivní, protože se nikdo nemusí na někoho ptát, jo, protože změny jsou vidět okamžitě, jo, a tak dál. Není vůbec problém ji zmanipulovat tak, aby generovala něco jiného. Naštěstí ten model GPT je natrénovaný poměrně dobře, ta verze GPT-4 by měla být jako ještě lepší, ještě kvalitnější, takže věřím, že zrovna tenhle model jako nějak zmanipulovaný v tuto chvíli radikálně není, jo. Přesto samozřejmě má své chyby, o těch budu hovořit ještě za chviličku, jo. Každopádně umí to si vybírat, umí to posuzovat, umí to říct, co je lepší, co je horší na základě informací.
Pojďme si zhrnout, co jsme si vlastně ukázali tady na těch několika příkladech. Ukázali jsme si, že ta umělá inteligence nám dokáže poskytnout informace, poskytnout nám nějaké znalosti o něčem, o nějakém tématu, dokáže to vytvořit informativní text, jo, ať už to je text prostě uvahového typu, esejistický, nebo běžný článek prostě do novin, jo, text s nějakými informacemi, jo. Dokáže nám navrhnout úkoly k danému tématu, což se hodí pro práci třeba učitele. Dokáže argumentovat, dokáže to uvádět argumenty pro, argumenty proti něčemu. Dokáže to porovnávat informace, porovnat relevanci informací, porovnat mezi sebou informace a dokáže to zhodnotit, jo? Dokáže to fakt říct, co je třeba lepší, že na základě informací je třeba nejlepší tohle, nebo lepší systém je tenhle, protože, jo, a dává tam argumenty k tomu svému hodnocení. Takže ono to toho umí skutečně hodně. Není to opravdu jenom o nějakém generování textu, ale je to o propracované práci s informacemi, o logice, o prostě vztazích mezi jevy, o korelacích, o pravděpodobnosti, je to o strašně moc různých jako věcech, jo, ale umí toho skutečně hodně. Tak, pojďme si tedy zhrnout nějaká ta základní pozitiva, která jsou spojená s GPT chatem. Za mě určitě pozitivum je velmi rychlé generování textu na přání, tady závisí na tom zatížení, jo, ale pokud máte předplatné, pokud fakt investujete těch pár dolarů do toho, abyste ten nástroj měli, tak tam víceméně všechno funguje velmi rychle, jo, všechny ty věci fungují okamžitě během několika vteřin, maximálně minut, jo. Umí to velmi dobře a velmi rychle vysvětlovat různé problémy, jo. Vysvětli mi podstatu tohle problému, vysvětli mi, co je tohle, jo. Nemusíte fakt googlovat, nemusíte procházet webovky, nemusíte si dohledávat informace, prostě okamžitě máte výsledek, jo. Dokáže to řešit problémové úlohy. Představte si třeba matematice, jo, že máte nějakou slovní úlohu a když zadáte tu slovní úlohu do tady toho stroje, tady do toho GPT chatu, tak ono vám to navrhne vlastně řešení a řekne vám to, jak to vyřešit tu slovní úlohu, jo. Což samozřejmě může být využito pozitivně, a taky to může být zneužito, jo? Tím pádem děti můžou potom prostě si nechat generovat výsledky slovních úloh. Ale tady bych chtěl upozornit na to, že v matematice se to často plete, jo? Že prostě u těch složitějších úloh to nefunguje úplně dobře, není to úplně dobře prostě natrénováno, je tam vysoká pravděpodobnost, že ten výsledek není správně, jo? Protože nepostupovala správně, jo? V tom řešení toho úkolu, takže tady tomu 100% jako nevěřit, všechno si to víc jako ověřovat, jo? Ale každopádně umí to a je jenom otázka, jak bude víc natrénovaný ten nový model, ten model GPT-4. Samozřejmě umí to navrhovat různé druhy testů, jo, cvičení, to jsme si ukázali, že pro práci učitele rychle potřebujeme nějaké cvičeníčko vytvořit, jo, je to velmi užitečný, jako zajímavý nástroj. Součástí GPT je rozsáhlá znalostní databáze, je tam jako obrovské množství naindexovaných zdrojů, jo, které jsou sice časově omezeny, ale v těch upgradech, jo, neustále přibývá těch dat. Jo. Takže v podstatě i do budoucna můžeme předpokládat, že to bude jedna z největších vůbec znalostních databází na světě, možná úplně největší databáze znalostí na světě. Jo. Samozřejmě, co se mně líbí, je personalizované vzdělávání, že já můžu nechat žáky, aby se individuálně vzdělávali. Někdo se potřebuje vzdělat v chemii, někdo v matice, někdo prostě v češtině, někdo v něčem jako jiném, jo. A tohle je výborný nástroj, který dokáže uspokojit všechny. A každému na míru dokáže prostě pomoci, jo. Dokáže sledovat třeba i jeho pokrok, dokáže vyhodnotit, v čem třeba to dítě udělalo chybu, jo. Normálně se zeptáme, v čem jsem udělalo chybu, jo. A teď pokud to bude ten stroj umět, on dokáže odpovědět a pomoci tomu dítěti. Může to být skvělý virtuální asistent pro učitele, ať už v běžné výuce, v přípravách, kdykoliv, jo. A co je za mě třeba velký benefit, jako reaguje to na češtinu, jo. Samozřejmě na angličtinu to reaguje daleko lépe, jo. V angličtině je to přesnější, lepší, kvalitnější, je to fakt jako velmi jako dobré v angličtině, protože to taky bylo natrénováno převážně části na anglické texty a vůbec na anglické materiály, ale umí to česky, jo. Umí to s češtinou prostě pracovat, umí to reagovat, umí to stavět jako výborné texty s minimálním množstvím chyb, jo. Takže opravdu to je za mě velký benefit. No ale abychom byli opravdu objektivní a abychom nepopisovali jenom, jak je to super, jak je to skvělé, jak je to úžasné, tak samozřejmě s tímhle modelem je spojeno mnoho negativ, jo, mnoho prostě problémů, takže je potřeba se na to vždycky dívat z obou stran. Já už jsem teda upozornil na ten problém toho špatného natrénování, jo, na ten problém, když mu dáme špatná data, nerelevantní data, která neodpovídají skutečnosti, takže se začne chovat třeba jako špatně, začne se chovat třeba rasisticky a podobně. Ale těch negativ je daleko více, jo? Tak první to negativum je, že ta umělá inteligence, když po ní chcete něco jako třeba složitějšího trošku, jo? Já jsem třeba zadal nedávno do GPT
že jsem chtěl, aby mě našla třeba nějaké vědecké studie, které se zaměřují na nějaká témata. Tak místo toho, aby mě ta technologie napsala, že to třeba neví, nebo že to neumí udělat, jo, tak mě místo toho vygenerovala výsledky, které byly vymyšlené. Formálně to vypadalo dokonalé, ale celé ty výsledky byly prostě vymyšlené. Pokud to chcete vidět v praxi, stačí se podívat na můj YouTube kanál, odkaz najdete dole v podrobnostech. Každopádně prostě lže to, jo, fabuluje to, dělá to chyby, není to 100%, jo, v tuto chvíli tak GPT-3 sice velmi dobrá, jako fakt skvělá, můžu to pochválit, výborná věc, ale přesto to dělá mraky chyb, jo. A třeba v češtině to totálně selává, protože to není natrénované třeba na českou mluvnici, na českou syntax, na prostě součásti češtiny, jo, takže to jako neumí odpovědět na řadu otázek, odpovídá to špatně, vymýšlí si to, jo. Velký problém je v tom plagiování. Samozřejmě, kdo chtěl plagiovat předtím, jo, bez umělé inteligence, tak teď bude plagiovat taky akorát s umělou inteligencí, prostě kdo chce podvádět bude, jo, jenom použije vhodný nástroj, ale tady to plagiování s touto technologií je neodhalitelné, protože když třeba generujete texty, každý ten text je unikátní, jo, ty texty nejsou někde indexované, nejsou někde uložené, aby třeba učitel si mohl porovnat ten váš text s tou předlohou nějakou existující, ne. Ta technologie je natrénovaná, takže vám tvoří něco nového, něco, co je určeno vám, jo. Takže je tam problém s tím odhalením plagiování. Samozřejmě pokud dlouhodobě sledujete třeba u žáků, jo, jak se vyvíjí, jo, sledujete jejich text, jejich kvalitu textu, tak to poznáte okamžitě, že najednou vidíte, že ty jejich texty jsou o 1000% jako lepší, jo, najednou, z ničeho nic, ze dne na den. Jo. Ale běžně, pokud se bavíme o deváťácích, o středoškolácích a podobně, tak tam to prostě nepoznáte. Jo. To je to neodhalitelné, to plagiování, nemáme zatím žádné nástroje, které by to odhalily. Vyvíjí se nástroje, které dokáží rozpoznat texty psané umělou inteligencí, které zatím fungují v angličtině. Nefungují na 100%, fungují tak na 60% plus minus v tuto chvíli. Takže opravdu neumí to odhalit přesně, jako jestli ten text psala nebo nepsala umělá inteligence. A já jsem to zkoušel aplikovat i na češtinu, tam to totálně selhává. Jo? Takže v tuto chvíli skutečně nemáme nástroje, které by řekly na 100%, tenhle text psala umělá inteligence. Navíc ty děti, nebo ty žáci, nebo ti plagiátoři, oni do toho textu potom samozřejmě zasáhnou, do toho vygenerovaného. Upraví se ho trošku, jo, jako zasáhnou do těch věd, protože když je to příliš dobré, tak by to bylo snadno jako odhalitelné, že by najednou ten text používal spoustu cizích slov, termínů a byl by fakt jako namakaný, propracovaný, tak by asi učitel odhalil, že to nepsalo to dítě, ale že to napsal někdo jiný. Co vidím jako problém, je vlastně to automatické řešení domácích úkolů, že třeba v matematice, kde pracujeme se slovními úlohami, tak to umí automaticky ty slovní úlohy vyřešit, ale zase připomínám, není to 100%, jo. Já jsem si vyzkoušel řadu slovních úloh, které jsou složitější, které to nezvládlo, pokaždé to odpovědělo prostě špatně, a i když jsem se snažil tu umělou inteligenci natrénovat na správné řešení, tak počase zase začala generovat to řešení prostě špatné, jo. Takže je to velmi jako negativní věc, to dítě tam může zadat zadání, dostane okamžitě prostě výsledek. Čímž se otvírá otázka, jestli vůbec má smysl zadávat takovéto typy úkolů a jestli není důležité vytvářet a pracovat s úkoly, které už aktivně umělou inteligenci využívají. Takže už vlastně předvídáme a předpokládáme, že žáci tu umělou inteligenci použijí. Takže třeba použijeme úkol, já nevím, vygeneruji pomocí umělé inteligence text o nějakém tématu, vyber z toho důležité myšlenky, vytvoř třeba protiargumenty, vytvoř nějaký třeba plán, jak by s tímhle tématem mohl pracovat jako v reálném životě a tak dále. Jo? Takže prostě víc té situace, že skutečně je tady umělá inteligence, umí to generovat texty a využít toho smysluplně pro zlepšení vzdělávání. Jo? Ale je to problém. Prostě automatické řešení domácích úkolů je problém. Velmi rychlá tvorba dezinformací. No tím, že to je rychlé, tím, že ty texty můžeme generovat rychle, tak můžeme generovat ale jakékoliv texty. I texty, které jsou prostě neetické, i texty, které jsou lživé, které jsou prostě zavádějící, jo? Které prostě obsahují nepravdivé informace. Takže můžeme generovat jak pozitivní, tak bohužel i jako negativní typy jako textů, které můžou být negativní dopad na lidi. A je to velmi rychlé. Během několika minut, vteřin máte hotový článek, který pak můžete velmi rychle rozšířit po internetu. Co vnímám jako problém, je jako problém s autorskými právy na obsah. Tady je potřeba, aby to vyřešili hlavně jako právníci,
Protože umělá inteligence, ona se učí na textech, které pochází od nějakého autora, od nějakých lidí, kteří jsou prostě autory. A ona se na těch jejich textech učí, ale potom ten výstup, ten výsledek, jo, vlastně vůbec nezdrojuje, necituje. V těch výsledcích nejsou uvedeny žádné zdroje, žádné odkazy. To jste si všimli, já jsem se zeptal, co to je demokracie, ale nikde nebyl žádný odkaz na zdroj, protože ten text vytváří ta umělá inteligence, jo, ale ona ho vytváří na nějakém základě, nějakých konkrétních článků, konkrétních knížek, konkrétních třeba hesel ve Wikipedii, které mají taky svoje autory, jo? Ale nikoho necituje, na nikoho neodkazuje. Jak kdyby to autorské právo mizí. Přitom ona dělá to, co můžeme označit jako parafrázi. Ona vlastně parafrázuje ty texty, kterých umí hrozně moc jich zná, ale prostě parafrázuje. Takže tady by bylo dobré tohle nějak vyřešit. Samozřejmě je to stroj. Takže stroj, na něj se nevztahují nějaké autorské povinnosti, nějaká autorská práva podobně, ale na ty tvůrce toho stroje, případně na ty lidi, kteří ten stroj využívají, už ano. Jo? Takže tohle je potřeba vyřešit a bylo by super, aby k tomu třeba i OpenAI přistoupila podobně, jako k tomu přistupuje třeba Bing od Microsoftu, který vlastně u dotazů na umělou inteligenci vždycky uvádí i zdroje. Uvádí tam i doporučené zdroje, i zdroje, ze kterých se vycházelo, a to je za mě správně. To je prostě správná cesta, kdy ta umělá inteligence připouští, že skutečně pracuje s lidskými informacemi, s lidskými myšlenkami, s něčím, co vytvořili prostě lidé. Proto je férové nekrást ty myšlenky, nekrást ty informace, ale minimálně je prostě ocitovat a odkázat na ně. Jo? Takže defaultně, když zadáte do toho chatu, GPT chatu, zadáte požadavek, tak defaultně to žádné zdroje neuvádí, případně si to v některých případech dokonce i ty zdroje jako vymyslí. No. No a jak už jsem říkal, může tedy dojít k biasům způsobeným tím chybným natrénováním, takže se začne chovat třeba rasisticky, nebo se začne chovat neuroticky, nebo se začne chovat prostě agresivně, ale vždycky záleží na těch datech, ze kterých se vyšlo, které byly použity pro trénování. A pak je tady teda velká výzva do budoucnosti, jo, protože umělá inteligence může mít negativní vliv i na člověka samotného, na jeho znalosti, na jeho dovednosti, protože my si vlastně tím používáním umělé inteligence zvykáme na to, že vlastně nemusíme mít žádné vlastní znalosti a dovednosti a stačí si tu znalost a dovednost prostě vyhledat. Jo? A je otázka, jestli třeba nebude docházet k degradování vůbec mozku, k degradování kognitivních funkcí, protože my budeme strašně spoléhat na to, že tu tvrdou mozkovou práci za nás udělá ta umělá inteligence. Jo? Protože když si představíte třeba slovní úlohu. U slovní úlohy, když zadáme dítěti slovní úlohu, tak ono musí o té slovní úloze přemýšlet. Musí vymyslet, jak to vlastně funguje ten problém. Musí si třeba vymyslet správnou rovnici, do té rovnice dosadit správně proměnné. Musí to umět správně jako spočítat, jo. Takže tohle všechno musí to dítě udělat. Musí to projít nějakými kognitivními procesy a má to nějaký výsledek, jo. Když to u umělé inteligence, když jí zadáme tu slovní úlohu, tak máme hned řešení. Tím pádem ten lidský mozek není trénovaný, jo. Já ho vlastně najednou nezatěžuji, jo. Já vlastně investuji minimální úsilí do toho, abych vygeneroval tu informaci. A i když budeme AI používat, tak pořád nebudeme používat ten mozek hodně, nebudeme ho hodně zatěžovat. Pořád to bude takové prostě používání méně efektivní. Jo? Takže je to fakt výzva do budoucnosti, je otázkou, jaký vliv bude mít umělá inteligence na lidi. A pro mě existuje fakt tenká červená linie mezi tím, kdy tu umělou inteligenci využijeme, aby nám pomohla k našemu rozvoji, k růstu, v naší práci, aby fungovala jako pomocník. A mezi tím, když ta technologie začne fungovat jako naše náhrada, kdy vlastně nahradí ty naše činnosti, nahradí to naše myšlení, nahradí to naše fungování, a to by bylo špatně. Takže je dobré držet se pořád na té straně, používejme to smysluplně, používejme to jako nástroj, který nám pomáhá, který nám zlepšuje kvalitu života, zlepšuje společnost, všechno, jo? Ale neudělejme z toho nástroj, který nás nahradí, který nahradí naše činnosti, naše jako aktivity. V minulosti, když se hovořilo o umělé inteligenci, tak se hovořilo o tom, že neumí třeba nahradit lidskou kreativitu. No tak to už není pravda, jo? Protože umělá inteligence dokáže tvořit úplně unikátní nové obrazy, jo? Které vychází samozřejmě z nějakých už existujících modelů, schémat, ale je to něco nového. Umí tvořit nové texty, umí tvořit básně, umí tvořit povídky, umí tvořit velmi špatné vtipy, jo? Umí tvořit i hudbu, která zatím jako není úplně jako harmonická, jo? Ale jako umí to. A je otázka času, kdy to bude tak dokonalé, že dopravdy i ta kreativita
bude velmi silně jako vidět. Jo. Takže nemůžeme říct, že by byla 100% kreativní, ale můžeme říct, že už teďka umí něco, co minimálně tu kreativitu nějak simuluje, jo, co doopravdy vypadá kreativně. Jo. Ten výsledek kreativní je. Abych skončil optimisticky, tak samozřejmě umělá inteligence je tu s námi, my jsme si ukázali spoustu pozitiv, ukázali jsme si taky jako některá negativa a teď je na nás, abychom se s ní naučili žít, abychom se s ní naučili pracovat a aby to bylo bezpečné a zároveň, aby to bylo smysluplné a efektivní. A to je všechno. Díky moc, že jste poslouchali, pokud se vám video líbilo, můžete lajkovat, můžete dát odběr, můžete mi koupit kafe, všechny informace najdete v podrobnostech a já se budu těšit zase na viděnou, naslyšenou u nějakého dalšího zajímavého vzdělávacího videa. Mějte se moc hezky a naslyšenou.